pojď si pozvat pár přátel, od toho jsou. Můžem probrat i známé, co nepřijdou. Chvíli zůstane stát čas, protože se známe, máme tu vás. Máme kávu, čas, a třeba jsme den známý, chvál, co se zná. Tak pokud jde, máme kávu i čas, a chceme se vás ptát. S kým a proč a tak dál, i vzpomínání báječný arzenál. Ten je tu pání svět, je sen, co se stál, i to se může stát. Tak se ptej, možná vím něco, co bys chtěl znát. Kdo je nej a kdo má se pozítří vdát? Právě proto známe máš, proto si tak ráda povídáš. Máme kávu čas, a třeba jsme ten známý, tak co se zná, tak toto nebo máme kávu čas. Vzpomínání báječný arzenál, ten je tu pání svět, je sen, co se stát, i to se může stát, i to se může stát. Vítáme vás pořadu Hogofogo už po 12. Dobrý večer. Dobrý večer. Není v Čechách 12 taky tucet, že bychom dneska udělali tuctové Hogofogo? Tak to ne, 12 sice je tucet, ale tuctové Hogofogo dělat určitě nebudeme. To radši se pokusíme o něco mimořádného a výjimečného. Někdy se taky říká za 5 minut 12, ale to už je varování. No tak dobře, tak nechme to být a pojďme uvést jedno zajímavé hudební číslo. Představ si, že bychom v pořadu Hogofogo mohli uvést dnes večer skupinu Beatles. Bohužel, ale ta už neexistuje. No počkej, ale některé věci zůstávají věčné. A v případě Beatles to tak je. No samozřejmě, kopie skupiny Beatles existuje. Přesně jako Mona Lisa. A dnes ta nejlepší kopie je tady v pořadu Hogofogo, skupina Backwards. Close your eyes. Pánové, pro našeho dalšího hosta jsme s Hankou natočili docela hloupou reklamu. Jako na chytávku, jestli uhodnete, komu patří.
Já jsem Hogo. Já jsem Fogo. Já jsem Fogo. Já jsem Hogo. Já jsem Hogo. A já jsem Fogo. Jste smutní? Jste opuštění. Můžete nás mít. Můžete si vybrat z 80 druhů plyšových hraček. Těšíme se na vás. No, mířili jsme tentokrát hrozně moc vysoko. Dovolte, abych u nás přivítala generálního ředitele Televize Nova, pana doktora Vladimíra Železného. Dobrý večer, pane řediteli. Dobrý večer. Pane řediteli, vy jste si fakt myslel, že bychom vám tohle udělali? Víte, já jsem nejprve zaváhal, říkal jsem si, že ne, ale pak jsem si vzpomněl na tu reklamu, co známe z televize, na ten dětský zásyp, jak vás tam použili a jak vy tam zpíváte. Jaký zásyp? Mám vás. A ne. Ale já jsem teď zaváhal, jestli jsem nenatočil reklamu. Mám vás. Nějakým mám vás. A já jsem si myslel, jestli se nepřekouk třeba náhodou. A viděla, říkal jsem si, mám zareagovat. Ty jsi nedělala nějakou reklamu na zásyp? No, zvířátka plyšová přece. Víte co, podívejme se na tu nachytávku. Dobré ráno. Dobré ráno. Mohl byste se na něco dojít podívat? Já jsem Hogo. Já jsem Hogo. Já jsem Hogo. Jste smutní. Jste opuštění. Můžete nás mít. Můžete si vybrat z 80 druhů plyšových hraček. No to nejde. To nejde, to s ním musíme. Je to pro jiný účel. Pane ředitele, ale jako on za prvé doména jako. Hogo Fogo, nechce s ním mluvit raději. Hogo Fogo je naše doména, ale jenom vysílací. Proč to zavírat? Já jsem si ho tak konsternovaná. Tam nikdo není ještě. Jak to? Tam není jenom pane ředitele. Tam není líba. Dobrý den, pane řediteli. Vítáme vás v pořadu Hogo Fogo. Mě dostali a já jsem si říkal, nikdy mě nedostanou. Ale dostanem. Dobrý den. A máme z toho hodnou radost. A já jsem věsnil. Ale no, vy jste si myslel, že byste vám to udělali. Že bychom něco tak hrozně. Akorát vám. No. Ne, ale holky byly super, že jo? Ne, ty byly neuvěřitelný zhledu, tak vás zabiju. Já to věděl. To je jich napak lojalita. Vy jste byli šťastný, jak jste ve šaře. Co si to děje? A já skočila za dveře, ale si tím jenom zlomila nohu. A říkal jsem si, nikdy mě nedostanou. A se vás dostali. Pane doktore, ještě jsme měli pohotového pana kameramana, protože tam, kde jste hovořil se svými fešnými sekretářkami, tak tam byly tři kamery a ty tam byly úplně k ničemu, protože vy jste se dral ven, tak děvčata držela kliku. No, já mám teď zásadní problém, jestli mohu věřit ostatní věci, co mi říkají. Určitě. No, já nevím. Jo? Hráli to tak dokonale, že... Byli senzační a děkujeme jim za spolupráci. Pane doktore, o vás se říká, že dovedete hovořit na jakékoliv téma. To je otázka vzdělání nebo talentu? Ne, to je otázka přípravy do milionáře nebo do risku. To je můj sen. A já celý život vlastně se připravuji, až jednou na stará kolena, hodně stará kolena se dostanu do tohoto pořadu. Tak. Míváte někdy stres? Jak řešíte stresovou situaci? Já mám stres trvalé, to znamená, mám trvalou hladinu adrenalínu a tuhle jsem asi 8 minut neměl stres a měl jsem takový absťák strašlivý, ale takový abstinenční příznaky, že jsem honem rychle začal vyhledávat někde svůj stres, protože... My jsme se samozřejmě na vás nachystali a jsme pro vás připravili takový malej test. Můžem se zeptat? Ptejte. Tak, vaše nejoblíbenější jídlo? Koprovka. Pravda, je to pravda. Je to pravda. A co nesnášíte? Blbost. Ale ne, vy jste se ptala na jídlo asi. Aha. V jídle, co nesnáším? Já nesnáším takový ty hodně syrový potvory mořský. Jak to takhle do sebe vždycky někdo vcucne a ono se to ještě asi zřejmě hejbe až někde tadyhle. A každý se tváří velmi labužnicky, já to neumím. Vaše nejoblíbenější zpěvačka, to jsem zvědavý, jak se z toho využete. Anna Zagorová. No to je... Jaký typ žen se vám líbí? My jsme viděli ty krásné, fešné, dlouhonohé. Dlouhonohé určitě, vysoké. Ano. Nevím, jestli sekretářky, to není podmínka.
aby byly sekretářkami. Já myslím, že žena je dokonalý výtvor a že je na co se dívat. Takže já bych nechtěl říkat, jestli blondýny nebo tmavé, nebo to. Takové ty sošné. Co ráda čtete? No, já mám v knihovně nějakých 9000 knih a teď po mně nechtějte, abych jednu vytáhla. Vy jste jednu vytáhla, já ji vidím. No. Já jsem vám chtěla kousek přečíst, ale aspoň divákům, protože to je tak nesmírně poetické, tak jestli dovolíte. Zavřeme tedy naše okno do vesmíru, protože tím nejkrásnějším oknem přece jen zůstává noční obloha s hvězdami nad hlavou. Zakloňte hlavu a jste tváří v tvář vesmíru. To jste napsal přece vy. To jsou hříchy mládí. To je hrozně krásné a my jsme si neodpustili, abychom vám to nepřipomenuli. Děkuju. To je knížka, kterou s Jurou Grigarem kdysi jsme dali dohromady na základě seriálu, který jsem napsal. Tedy seriálu Okna vesmíru do kořán. To jsou opravdu dávný hříchy mládí a ředitel komerční televize by teď vlastně měl na ně nahlížet takovým hodně s velkým odstupem. Pane, o které vy chodíte báječně oblíkaný, to je všeobecně známo. Co ale nesnášíte? Co byste si na sebe nikdy nevzal? Aha. Bílé ponožky. A ty už se méně objevují na Pražském hradě na recepcích, ale občas se tam ještě objevovaly. Mokasíny tam ještě občas. Víte, ono to je opravdu o tom, že když sedíte s nějakým obchodním partnerem, tak první věc, kterou na vás sleduje, je kravata, boty, kvalita bot a hodinky. Ty tři věci, a člověk se to také trošku učí, a tak se na ty tři věci podívá a říká, ano, to je obchodní partner, se kterým budu jednat. Co rád tak pijete? Víno. Jaké? Dobré, moravské, mikulovské. Uh-huh. A máte rád borůvkový koláč? Miluju borůvkový koláč. S drobenkovou. Vy ho máte? No to víte, že máme. Přece pro vás. Vážně. Samozřejmě borůvkový koláč. To je jenom pro vás. Tak. Nesmíte dát ani sekretářkám. Jinak jste jim slíbil, že za tuhle nachytávku, že nedostanou odměny. Jak to bylo? Dostali? Ještě jsme o tom nejednali. To byl takový ten první výbuch, protože přece jenom je to nelojalita spojit se se Zagorovou a Margitou. To je opravdu to hrozné. Dámy a pánové, tohle byl generální ředitel televize Nova, pan doktor Vladimír Železný. Ještě mám jednu malou otázku. Pane řediteli, půjčil byste mi na písničku vašeho králíka Zazíka? Máte ho. Děkuji. Je váš. Děkujem. Posmíváš, co se mi směješ, že nejsem taková, jako jsi sám. Radši se podívej, k čemu to vede, dostat mě do kolen, to je tvůj plán. Tohle mi nedělej, takhle mě sváď. Na obleku se zlatá, pohled jak blesk, tvý slova čarovný vstupují do mě, já ale dobře vím, že je to les. Pokušení nezbavím se, já vím, to je v nás, s nekonečnou marnivostí nechci ztrácet čas. Přesto ale v hloubi duše stále slyším hlas, co mi šeptá hříšný věty, a já říkám, vem tě, já! Už jsi tu zas se svými pozlátky a říkáš, pojď, dej mi svůj klíč, nenaletím na tvoje pohádky, šatičky, botičky, všechno je pryč. Co když teď pro změnu
Já chci tě svádět, ty budeš tancovat, já budu hrát. A pak se uvidí, jakej jsi ďábel, tvý čáry pohasnou, zůstane prach. Je tam doktor Železný? Dámy a pánové, pozadu Hogo Fogo, hvězda filmového plátna, pan Radek Brzo Bohatý. Ahoj, dobrý večer. Radek, ahoj. Ty jsi nám dal. Já jsem se na tebe domlouvala s tvojí ženou a ona říkala, je, on nikam nepůjde, toho nenachytáte, to radši ani neskoušejte. Tak jsme se docela báli, jak to nakonec dopadne, ale... Ale my jsme tě nachytali, když jsou... No tak zase dvakrát, tak moc ne. Jo, tak se na to podívejte teďko. To víte, že Radek Brzo Bohatý založil firmu Řek Zorba, SRO. No a tím poškodil divadlo. Samé nahé slečny, které by odvážely unavené umělce z večírku. Samozřejmě, že to není pravda. S nachytávkou nám pomohl ředitel hudebního divadla v Kalíně, Ladislav Županič. Radku, já mám tobě jako jednu věc, prosím. Smlouvu? No? A co je blbej? Kdybych vzal peníze. No, to já myslím, že... Ne, tady jsi žádnou smlouvu. Ty se pálí. Tady jsi jedná o jinou smlouvu. Ale to jsi říkal, že mě dáš novou smlouvu. To jsi mi říkal ty, abych ti ji dal. A já jsem ti na to vysvětlil. Já jsem ti na to vysvětlil. A máš kafe? Prčit s tebou je taky. Já nevím. Najednou mě dneska zvolal nějaký chlap. A řekl, že je založena v Praze firma, která se jmenuje Zorba. No, tak to není moje. Počkej. Zorba, tak si to jíba s luxusním doprovodem. Podívej se na ty prasárny. Počkej, já nemám brýle. Tak ne. Že máš ty zaručený zadarmo rok. Kdyby ty firmy potřeboval využít, tak mají rok zadarmo za to, že tě budou odvážet. Ale hlavně to, když někde vyjde, tak to je, jak že dáš nějakým pornofilmu a ne, že hrají v Řekovi Zorbovi. To jsou hezký holky, jo. Že jsou hezký holky, doprčis, ale já mluvím o tom Zorbovi. Podívej se, to jiná vypadá jak Zogorová, čoči. Ty blbej. Co? Půjč mi to, jsi blbej, půjč mi to. Podívej, to je jako malá Hanka. Ale Hanku znám milion let. Pomalu, já taky. Půjč mi brýle, něco přištu. Já potřeba, abys mi podepsal tohle prohlášení. Nesouhlasím s reklamou, která zneužívá titul muzikálu uváděného v hudebním divadle v Karlině Praha, Řek Zorba a mě jako hlavního představitele. Prohlašuji, že jsem s podobnou firmou nikdy o reklamě na odvoz podnapilých řidičů nejednal a že tato firma hrubě poruší je nejen mé umělecké jméno, ale i dobré jméno hudebního divadla Karlín. Co blbneš, proč jsem to slíbil? Já se nic neslíbil, to je blbost. A s těma holkama bych to možná najel, což o to teda. No. Takže tam máš pro najmu ty zadní sedadlo, ty prasáku jeden. Jo, zadní sedadlo. Prosím tě, to je blbost tady tohle. No, tak mi to podepíš a já mu to tomu pánovi. A co bych ti podepsal? No, podepíš, já jsem... Když jestli to není pravda, tak to podepíš. To tě přece nemůže nic udělat, když mi podepíšeš tuhle tu věc a když tam přijde zítra. No dobře, ale já jsem blbeček, nic. Tady já můžu podepsat, že jsou tady hezký holky. Ne, ne, podepíš mi tohle, tak mi to podepíš a je to. Koukej to podepsat. A nechtěl to podepsat a nechtěl. My tě zveme do pořadu Hogo Fogo. Ahoj. Tak Radku, jezdíš s tou firmou Zorba nebo ne? Ne, s tou firmou já nemám nic společného, ale já jsem nečekal, že budete takové jako, že ausgerechnet Vládík by na mě udělal takový nějaký podvod, ale tam je vystříženo, Vládík Županič, pan ředitel. Tam je vystříženo jeden okamžik, kdy, jak tam byly takové ty nahaté holky. Ty jsi to nepustil z ruky. Ano, ne, tak díval jsem se, no tak ano. S těma brýlema, že jo, tak dvakrát jsem moc neviděl, no. Ale jednu jsem poznal a povídám, ergo, ta vypadá jak Hanka Zagorová. Ježišmarja. No vidíš.
Když to napotila. Mně to nepřipadlo teda, ale jestli když ti to připadalo, tak mě to jenom šlechtilo. Ne, jako mladinka, Hanička. Dík. Že... No tak to se budu ptát doma. Jo, dobrý. Radku, prosím tě, ty jsi se narodil ve Vrútkach. Tvoje paní pochází ze Slovenska. Ano. Já vím, že vyznáváš lásku k Valašskému království. Žijete v Praze. A co pijete vůbec? Borovičku, džín, alebo... Budeme hovoriť slovensky? Môžem. Dobre, tak čo pijete? Slivovicu, borovicu? Ne, ja sice jsem se narodil ve Vrútkach, ale jsem z valašské rodiny. Přesně, to je moravská valašská rodina. Takže prostě ani borovička, ani vodka. Navíc já ten tvrdý alkohol vůbec nepiju. Ale slivovica, to je vynikající lék. To není alkohol, to je skutečně, mě to naučil jeden, nebudu jmenovat teda, jeden lékař v Luhačovicích, takovej skutečně, to je svařená slivovice, voda a med. A já jsem tenkrát tam něco točil a měl jsem chřipku zvaná Viktoria, jinak to je prasečí chřipka, se tomu taky říká. A nemohli mě zda živýho Boha a pak až tady tímhletím lékem ze slivovice mě vyléčili, no. To je slivovice. Taky tak to znám dále. Jako Moravák, možná jsem taky byla dokonce v těch Luhačovicích. Prosím tě, Radku, ty jsi začal divadlem nebo filmem? Protože Štefan říkal filmový herec, ty jsi začal divadlem, ne? Divadlem samozřejmě, já musel si počkat. Vlastně mi už to říkal můj první profesor Lála Pešek na fakultě. Říká, než budeš filmovat, to ještě chvilku bude vidět, že páš, tady to musí všechno, víš, tady to, ten život se musí trochu vepsat do tváře, tak potom se vepsal za pár let. Takže začal jsem divadlem a teprve potom přišel film. Ale první filmová role, pamatuješ si, jak se jmenovala? Byl to film Mstitel? Ano, byl to Mstitel. Podle Čapka Choda. Kuriozní je, že ten první film jsem točil v tomto ateliéru. Fakt? Ano, tady ve dvojce. A bydlel jsem to ještě tady takhle vzadu na chodbě, na boku, tam to byl takový hotýlek teda vlastně. A co se tam bydleli, dělo? Ne, tam to bylo úplně normální, to byli, tam bydleli herci, kteří nebydleli v Praze a tenkrát jsem byl v angažmá v Mostě. A takže tam jsem měl tu jednu takovou jako garzonku a dole pod tím byla vynikající vinárna a kavárna. Takže já jsem to měl jako tady takhle. Hezky. To bylo rozkošný. To Radku, když točíte takovou choulostivou scénu, třeba v posteli, a kolem je štáb 50 lidí, jak se to dělá? Styděl ses někdy? Ne, nikdy. Já to není jako tam, v této scény, to je úplně o něčem jiným. To je... Tam si člověk hlídá světlo trošku a trošku doleva, trošku doprava, do profilu. To vůbec tu ženskou člověk necítí. Teda. A měl jsem v posteli Janu Brejchovou, Magdu Vašáriovou. No neříkej, že se ji necítil. Ne, to je úplně o něčem jiným. Tam, Radku, to jsou všecko krásné ženy. Pověz mi, co se stane, když ti třeba některá herečka, třeba na divadle nebo ve filmu, to je úplně jedno, když je ti nesympatická. Já upřímně řečeno, jako partnera na divadle i v biografii mám spíš rád chlapy. Já třeba na jevišti, můj vynikající partner vždycky byl Péťa Haničinec. Mm-hmm. A to je, tam to najednou víš, co ti přinese tam. Třeba, já nevím, jedno z nejslavnějších představení, které vůbec bylo na Vinohradech, byl Král Krysa. A to bylo proto, páč tam bylo 17 mužských. Mm-hmm. Tam nám to nekazila jediná ženská. Mm-hmm. Vidíš, na ženské, já jsem byla, tě tak ne, milovala. Ne, já nejsem jako na ženský, naopak, ale to jako... Jsi na ženský. No ne, nechci nasazovat na ženský, tak jsem chtěl říct teda, že... Ale ten mužský partner na tom jevišti i v tom bijáku, prostě tam já to mám rád, tam je to skutečný partnerství. Teda. Radku, v době, kdy ty jsi točil všechny dobré rodáky, tak my jsme tě všichni strašně milovali. No, děkuji. Pověz, je to pravda, pověz, který byl tvůj nejmilejší film, nejkrásnější práce? No tak o něm si právě mluvila, o tom filmu. To se já jsem měl v životě poměrně hodně štěstí na krásný, nádherný role. A z těch filmových ti rodáci asi jsou, to je něco, co se... nedá zapomenout. Já nejsem ten typ, který by se třeba díval na svoje staré filmy. To je, já se na sebe strašně nerad dívám, ale jedna z mála, nebo vůbec jediná kazeta, kterou mám doma, jsou rodáci právě, protože to bylo
něco, co se prostě nedá zapomenout. Vypadalo to, že prostě ti to jde z duše a je zajímavé, že všichni na to strašně rádi vzpomínají, na Vojtěcha Jasného a na to, jak jste chodili k tomu. Já si pamatuju na ten opuštěný strom a že všichni jste tam povídali a sedávali do rána a popíjeli třeba tu slivovici. Ne, slivovici jsme nepopíjeli tam. No. Občas jo, jsem přivez z domu teda. Barovičku. Silné slivovicu, slivovicu. Vojtíšek si občas dával slivovicu. A jinak jsme pili víno a většinou nás obsluhoval Ládík Menšík, protože on v té době vůbec nepil. On pil jenom kofolu. No něco strašlivého, teda kofola. A tak nás neustále obsluhoval, takže my jsme měli servis perfektní, vynikající. Vozil nás všude Ládík, mažet jediný. A to byly nádherný večery a noci, které jsme tam prožili. Bylo to fajn. Ty máš někdy trému? Ne, to není tréma jako vyložená, to je taková jistá nervozita a něco, co ještě nemám přesně zažitý, tak jako člověk není úplně jistý v těch kramflecích, ale trému nemývám, teda musím to zaklepat, teda to vyloženě, že by se třeba jako položil, tak to ne. To. Ale ty si natočil i duet a písničku se zpěvačkou, kterou teď v pořadu Hogo Fogo přivítáme, dámy a pánové, Marcela Holanová. Marcelko, proč právě tahle ta písnička? Ona je velice známa, Parole. Já mám strašně ráda italskou zpěvačku Mínu a tahle ta písnička se mi od ní strašně moc líbila. A zajímavá je tím, že ten herec, který tam vyznává tu lásku, tak ji v podstatě jako platonicky miloval a byl to jeho nápad, že by jí tu lásku vyznával. A když jsem to slyšela, tak jsem řekla, pane Bože, abych si tak přála, aby mi takhle někdo vyznával lásku. A proto jsi si vybrala Radka, on ti vyznává lásku. Ale kdo? A pak jsem říkala, no kdo? No jedinej, samozřejmě jedinej Radoušek s tím hlasem a vůbec, já ho miluji celý život. Takže mě se vlastně splnilo to, že Míně vyznává lásku její italský kolega nebo kolega, který jí miluje a já vlastně miluju Radouška a on vyznává lásku mě, takže to je přece úžasný. Marcelko, ty jsi, když jsi věděla, že budeš účinkovat v Hogo Fogo, čekala jsi, že tě nachytáme? No tak samozřejmě jsem to čekala a pořád jsem si všechno hlídala a nic nebylo, až jednoho dne mi zavolal pan režisér Petr Soukup a řekl mi, hele, já bych tě potřeboval do dabingu, kde bys mě mohla nadabovat něco do polštiny. A jsem říkala, tak a je to tady, to je bezvadný, tak se na to těším, to bude bezvadný. Tak jsem ho nechala mluvit a říkám, no samozřejmě, Peťo, to není problém. Takže jsem přišla do toho studia, dali mi text a ten byl v češtině a v polštině. A v češtině, to musím teda přeložit, bylo promiňte paní, já hledám pána, já hledám svého muže. A teď jsem to přeložila, ty víš, o co jde. A v té polštině to bylo, já vám to, jestli můžu teda, jestli to nikoho neurazí, tak to bylo. Přeprášám páňu, já šukám pána, já šukám svojego menža. A v tu chvíli jsem se začala smát a říkám, tak Haničko, s tím Štefanem vylezte, protože to přece není možný. No a ono něco říká, no já, proč Hanička, nebo já jsem říkala, tak jste tady snad z Hogo Foga, to není možný. A on říkal, ne, my to musíme vážit, my to potřebujeme dodabovat. Takže já jsem to celý dodabovala, byl to můj první dubbing, byla to báječná práce, hrozně se mi to líbilo, ale jako... Tak to je ještě lepší než jako nic, nachytávka. Jako... Marčoko, no, zaspívejte nám, kdy ty říkáš lásky plně svému miláčkovi, ty troubo. Točí se mi z tebe hlava, dívám se na tebe a je to jako tenkrát. To se mi zdá, to se mi zdá, to se mi zdá. Nesi prázdná slova, snad jen zdá. Jsi můj akord lásky, který stále zní. Vrať mám, teď zavrať mám, teď zavrať mám. Jsi moje láska, zavrať moje má. Písem. Ty jsi jako vás.
zastavil se pát. Poslouchej. Ty troubo. Prosím tak zvlášť. Ty troubo. Miluj tě. Ty troubo. Přísahám. Ty troubo. To dáme teď ztracená léta. Ty troubo zpátky. Je to můj úděl vyznávat tě lásky jako tenkrát. To se mi zdá. Už neřeknu nic, ať mluvíš za mě touha. Friedrich Händel byl německý skladatel, který žil skoro celý svůj život v Anglii a byl tamnějším největším představitelem italské opery Seria, nebo se jí také říkalo neapolská opera. Štefan Margita vám zaspívá árii z jeho opery Rinaldo. Armida dispietata con la forza d'abisso. Rapina, caro ciel, i miei contenti, e qui con duol eterno viva mi tiene in tormento d'inferno. Signora, per pietà, lasciami piangere. Lascia che io pianga la dura sorte e che sospiri la Thank you.
tak koukám, co bude kolem lítá. Vosa, komár i ta moucha, všechno jenom kmitá. Sedím si a sny si látám, někde štěká pes. Ne, to na mě štěká táta, koukej z oblak slézt. Na, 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 co tady sedíš? Na co fandit těm vejhůnikům? Na, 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 co pořád hledíš? Dělej, ať je v cajku celý dům. Na, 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 co tam jen sedíš? Na, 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 tým místě už se ptá. Na, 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 co sáhnou, tak nevěříš? Na to já se na, na, na čekám. Let svou boudu stloukám, jako pes jsem zbytá. Moje holka jen tak kouká, co kde kolem lítá. Sedí si a sny si látá, vidím se jak dnes. Štěkám stejně jako táta, koukej z oblak slez. Na, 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 co tady sedíš? Na co fandit těm tvým únikům? Na, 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 co pořád hledíš? Dělej, ať je v cajku celý dům. Na, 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 co tam jen sedíš? Na, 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 v tým místě už se ptám. Na, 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 co sáhnout, tak kde věří? Na to já se na, na, na čekám. Na, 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 co tam jen sedíš? Na, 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 v tým místě už se ptám. Na, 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 co sáhnout, tak kde věříš? Čeho já se, holka, nedočkám. Pořadu Hogo Fogo, první dáma české country, Věra Martinová. Ahoj. Ahoj. Ale musíme se přiznat, že ten titul první dámy nemáš ráda. A proč vůbec? To, co mám říkat, první pan české country, nebo co? Ne, protože já mám pocit, že je nějak přeprvně dámováno. Že už je první dáma lecčehos a myslím si, že první dáma by měla být vždycky ta jedna jediná. Tak dobře, takže je tady super Věra Martinová s krásnou písničkou. A co to je dcera Aneška? Já jsem ji zahlídl v Hledišti a na obrazovce. A máš taky rodiče tady, že jo? Mám tady Anešku i rodiče, maminku a tatínka. Jsou z toho pěkně vyděšený, protože vlastně jsou se mnou opravdu poprvé na takovýhle akci. Takže doufám, že to ve zdraví přežijou. Určitě. Určitě. A jste si podobný a je to hrozně hezké, že je tady máš. Ale nám se povedlo tě nachytat a podívejme se na to. O Věře Martinové je známo, že netančí. A tak jsme jí připravili samozřejmě fiktivní konkurs na muzikál Notre Dame de Paris. A jak víte, v muzikálu se nejen zpívá, ale i tančí. Mě volala agentura. Pojďte dál. No, ale to skoro fakt nestojí za to. Ne, já myslím, že určitě. Pojďte dál. Tady paní Meschiari, ona vám všechno řekne. Já jsem se přišla opravdu spíš omylat. Ne, určitě ne. Já jsem tady úplně spíš tak asi omylat. Ne, ne. Jsem belfán. Já jednak, já dělám úplně jiný styl muziky. Já jsem říkala, že v životě do muzikálu nechci. A jeden z důvodů je ten, že já jsem hrozný poleno. Jo, já vůbec neumím tancovat. A když jsem se to nenaučila do teďka, tak se to nenaučím za rok a půl. Jako rozumíte, abych mluvila s vámi, tak vám opravdu rovnou řeknu, že je to úplně zbytečný. Jo. Ale tak jenom tak vyložuji pro zajímavost.
zajímavost mi teda řeknete, co byste si představili. Vám ukážeme takový kousek, asi abyste viděla, v jakém stylu pohybovým to je. Je ne te plu. A, e, a, a, a. Já jsem vystudovala kytaru, já jsem chtěla být vždycky zpěvačka, vystudovala jsem kytaru kvůli tomu, abych mohla být zpěvačka a nemusela jsem tančit. Una pantera. Dve pensate di essere una pantera. Stai, giù. Come una, adesso piccolo salto. Hop. Jako přeskočení? Piccolo salto. Malinký přísko, takový jako... Hop, hop. Žu. Adesso su. Sexy. Tak, a tady v tomhle tom sexy, tady ještě je taková jedna věc, že tady vlastně se tohle to celý potemní scéna. Tady ty čtyři tanečnice, co jsou u toho, ta se vlastně zvednou nahoru. A tady ze zhora celý štych a vy jste vlastně bez oblečení nahá, čistě úplně tady na tom táce. Jako jste se zbláznili. Ne, blin. Já se snažím tady se chovat asertivně, abych teda s vámi, jste hrozně příjemný, ale já vám opravdu přišla říct, už přesvědčená jsem vám přišla říct, že to fakt nepůjde. Ale já si myslím, že to je škoda nezkusit. Milá. Ježišmarja. Já bych to tančil na kogofu. Že mě to nenapadlo, tohleto. Přeci to by nemohlo nikoho jiného napadnout, tohleto. Ráda tancuješ? To jsi viděl, ne? Jak já ráda tancuju. Ale musíme poděkovat Robertě a Davidovi Pospíšilovým bývalým solistům Národního divadla, kteří to rovněž dělali s velikou chutí a hrozně se na to těšili. Ale ty jsi byla úžasná, opravdu. Prosím tě, kdy jsi vůbec první kytaru dostala? Kolik jí bylo? 8? No, to mi bylo asi 8. A nestalo se ti, že jsi něco nacvičovala a dostala si takový nervy, že si tu kytaru roztřískala? No, to jsem si nemohla dovolit, protože jsme neměli moc peněz na zbyt a já jsem věděla, že jednak ta kytara byla půjčená, ta první ještě ke všemu. Takže ji roztřískat nemůžu, nehledě na to, že bych další nedostala. Věru, a ty jsi chtěla vždycky být zpěvačkou, nebo jsi chtěla být? Ty jsi šla na konzervatoř na zpěv nebo na kytaru? Já jsem dělala klasickou kytaru, ale ke kytaře jsem se dostala vlastně přes zpívání, protože mě bavilo od malička zpívat a chtěla jsem se doprovázet na nějaký nástroj. A ta kytara je nástroj, který jsou vlastně maličký varhany a dá se vzít všude sebou. Takže jsem chtěla se umět doprovodit, ale potom jsem se do kytary zamilovala a tím pádem vlastně to šlo až po tu konzervatoř. Ty ráda maluješ, jo? No, já jsem měla takový období jedno, kdy jsem ráda malovala, byl to takový můj relax, protože jsem měla nějakou chvíli, určitý období volna, který jsem si sama naplánovala a nechtěla jsem dělat něco zbytečného, jo, chtěla jsem prostě odpočívat nějakým aktivním způsobem, kdyby po mně zase něco zůstalo. Takže jsem se věnovala malování obrázků, ale namalovala jsem asi 8 olejů a to bylo v roce 99 a od té doby ani jeden. Tak já mám pro tebe 2 oleje. Namaluješ nám 2 oleje? 8 nemáme. No to je ale krásný. No a člověče, tímhle s tím já nevím, jestli to bude vidět, víš? I když možná, že jo, že by z toho šel nějaký udělat takovej obrázek, který by se dal proti světlu a pak by možná to i fungovalo. Uděláš můj portrét? Jako olej? Z voleje ne. Ty hrozně moc cestuješ, navštívila jsi strašně moc exotických zemí. Kde se ti líbilo nejvíc a kde jsi zažila takový nejunikátnější zážitek? Kde se mi nejvíc líbilo? Určitě na Novém Zélandu, protože to je skutečně takový neposkvrněný kousíček světa, jediný vlastně neposkvrněný kousíček světa. Tam je totiž 5 milionů obyvatel a 15 milionů ovcí. A ty ovečky nejsou takový ty špinavý, jaký jsme na ně zvyklí, ale jsou skutečně takový ty bělounký, jak z pohádky. A vypásají ty kopečky tam, takže prostě ta nejlepší sekačka by to neudělala líp. Jo. A to všechno prostě nádherný čistěnky, je tam čistěnkej vzduch. Takže skutečně ten Zéland mě nadchnul tedy jako milovnici přírody.
No a unikátní zážitek, ten jsem měla samozřejmě letos v New Yorku a o tom už bych se snad nerada. Určitě nerada další. Nebudem tě drásat. Když jsme tě vlastně nachytávali, tak ty si prozradila jednu důležitou věc, že muzikál ne. Proč ne? Protože neumím tančit. Nejsem herečka, jsem zpěvačka a kytaristka a muzikál pro zpěvačku a kytaristku zatím nevím, že by byl napsaný. Existuje vůbec country muzikál? Existuje jich několik, dokonce jeden byl uváděn i u nás, jmenoval se Benzín a Make-up. A nevím, kolik jich je dalších, ale tenhle ten byl velmi povedený, ale zase bylo tam hodně tančení. Takže jsem do toho nešla, nehledě na to, že já jsem ráda svobodná. Co kdybychom si teď spolu zaspívali a ještě k tomu přizvali Marcelu Holanovou? No to je ale jiná píseň. Tak dámy a pánové, nevídané trio. Věra Martinová, Marcela Holanová a Hana Zagorová. Že vím, už to nezměním. Tu dnešní bitvu s časem prošvihla jsem a lidi mám forový. Příšerně horký čaj, čtyři věty s kávačkou, špička dopravníků a já před sámoškou. Nestihla jsem jeden výtah, půl minuty hledám klíč. To je důvod, proč teď vítám a čas je pro mě bič. Spěchám, přesto nějak víc a víc. Mám v sobě okamžiky, kdy mám díky mrazení pokol hejc. Spěchám, už málem nevnímám, jak chutná vůni skrýnek bez hodinek, trávy, kytky, májovej flám. Znám jenom přesnej čas, hopky, stopky, cvak a běž. O minutu déle snídáš a nic už nestihneš. Tato nám to zákon praví 20. století. Když to takhle půjde dál, kdo ví, asi umřem bez dětí. Posledních korun 30 mám do sice přesto, ale říkám si dík. Spěchám a nechci spěch ani zpožděný. Už nechci v jednom kuse běhat plusem životem jak závodník. Mám ráda horký čaj, co se zvolna popíjí. I když nejsem vůbec vína, tenhle sprint mě ubíjí. Čaj. Ráda mluvím s kámoškou, nechci nervy na drát smít, když je dav před sámoškou. Nechci nervy na drát, těžký život, hezký sen, jenom jedno předem vzdávám, to je natřískanej den. Dvanáctý díl pořadu Hogofogo končí a už teď se těšíme na 13. a dáme si na něm hodně a hodně záležet. A nachytávek se nemusíte bát, protože určitě budou vlídné a určitě vám neublíží. A prosím vás, když už vás nachytáme, hezky se usmějte do kamery, protože ten ptáček, který o tamto dvě letí, se jmenuje Hogofogo. A na závěr vám zaspívám písničku, vzhledem k tomu, že jsem se nedávno vrátil z Paříže, kde jsem zhlédnul slavný muzikál Notre Dame de Paris. Já jsem se tam zamiloval do písničky a já vám ji teď zaspívám. C'est une histoire qui a pour lieu Paris, la belle et la des dieux 1482 Histoire d'amour et de désir Nous les artistes anonymes De la sculpture ou de la rime Tenterons de vous la transpire Pour les siècles à venir
Il est venu le temps des corps.